Ahoj. Ahoj. Prej malej. Když co? GG boys, GG short kings. Nevím no, nevím jako prostě. Ty vole holky jsou vždycky nasraný, když prostě ty vole chlapy jsou povrchní a prostě musí mít velký kozy ta čupka. Rozumíš mi ty vo, jo, a tohle se všechno, jo, ale je holky do zhruba, kam drtivá většina holek, do minimálně 25, jakmile má kluk 1,90 m, tak může být smažka, nezaměstnaný, bez řidičáků, bydlející u rodičů, ty vole, a oh, můj bože, <laughs> já musím skočit na to péro, čet. Ča, da ima ok, vabi prosti, da je sto pokritis.